Inovativní řešení pro váš domov vám zajistí spotřebiče značky Senkor. Senkor 50 let inovací. Už jste někdy přemýšleli o tom, jaké je vaše nejoblíbenější jídlo. Možná jste došli k nějaké omáčce, pečenému či grilovanému masu, někdo k zelenině či ovoci. Já jsem došel ale k něčemu úplně obyčejnému. A to čerstvě upečenému chlebu. Ideálně ještě s dobrým máslem. No jo, jenže pokud nemáte někde v dosahu kvalitní ověřenou pekárnu, nebývá to s tím pečivem vždycky ideální. Ale na to tu dneska máme stříbrnou krabici s řešením. Pekárnu chleba Senkor s označením SBR 2000 SS, která umí ještě mnohem víc než jenom péct chleba. Tak se na ní pojďme dneska podívat. Vybalování bylo poměrně jednoduché a rychlé. To první, co uvidíte a co vás zaujme a to nejdůležitější, co v krabici najdete, je samotná pekárna, tedy samotný přístroj. Nerezové provedení já hodnotím kladně, protože se v zásadě hodí do téměř jakéhokoliv interiéru. To, co mě dál zaujalo, je velký vrchní průhled, velký displej a jednoduché ovládání. Ano, ještě jsem ji nezapnul, ještě jsem to nevyzkoušel, ale pokud je tu v zásadě jenom jedno dvojtlačítko a otočný ovladač, bude to brnkačka. V balení dál najdete papíry, to znamená vícejazyčné návody, záruční list, odměřovací prostředky, takovýhle šálek, na kterém jsou různé míry, potom dvojitou odměrku, malou, velkou, hnětací hák a háček určený k jeho vyndavání vyndavání odkud. Pokud pekárnu otevřete, uvnitř uvidíte samotnou pečící nádobu. Tahle ta pečící nádoba se dá jednoduchým pootočením vyndat a v ní se připravuje i těsto. To znamená, dovnitř nasypete veškeré ingredience, nádobu jednoduše nasadíte a po otočením zajistíte, no a potom jednoduše nasadíte hnětací hák. No a potom už stačí pekárnu zavřít, spustit předvybraný a přednastavený program a péct. Pokud bych součásti celé pekárny měl popsat bez zbytku, tak samozřejmě ze zadní části najdete napájecí kabel a potom ještě takovýhle šuplíček, do kterého můžete přidávat suroviny, které by do vašeho, řekněme, chleba nebo třeba sladkého chleba, koláčů, čehokoliv dalšího, měly přijít až v průběhu hnětení těsta nebo třeba až i při samotném pečení. To znamená, že pekárna umí některé suroviny i automaticky dávkovat. No, Teorie bylo dost, co je v balení už víme, teď se pojďme podívat blíže na všechny funkce. Pekárna nabídne hned 23 přednastavených programů pro pečení, jeden pro vaření marmelád a džemů a jeden program pouze pro přípravu těsta, tedy například na pizzu, koblihy a tak dále. Nastavit si můžete i barvu kůrky pečeného chleba. Jeho maximální objem je 900 gramů, tedy skoro 1 kilo. Pekárna umí udržovat teplotu i po skončení programu, a to až 60 minut. Zároveň vás při pečení sama upozorní na potřebu přidání dalších ingrediencí. Pokud chcete odložit začátek pečení, můžete to udělat, a to až o 13 hodin. Pokud při samotném pečení vypadne prout, pekárna si až 10 minut pamatuje, co dělala a po zapojení může sama pokračovat v provozu. Jakmile dopečete, snadno vyndáte i zapečený hnětací hák pomocí dodávaného háčku nebo třeba umyjete vnitřní nádobu, klidně i v myčce. Domácí pekárna chleba Senkor SBR 2000 SS Senkor 50 let inovací